Dobrá sukňa. Vážne, sexy nohy. Povýšil som ťa za to, ako pracuješ. Nie preto, že by som sa chcel s tebou vyspať. Také jste si mysleli, že podobné situace jsou už minulostí? Bohužel se s nimi setkává každodenně více jak třetina lidí, a to zejména žen. Sexuální obtěžování má mnoho podob a nemusí to být něco jen tak očividného, jako je plácnutí po zadku. I když velmi znepříjemňuje obtěžovaným život a vede k frustraci a úzkostem, 3/4 lidí, kteří zažili sexuální obtěžování v práci nebo ve škole, jej nikdy nenahlásí. Klíčovou roli proto mají ostatní lidé, kteří jsou svědky sexuálního obtěžování. Ti ale často buď nevědí, co přesně mají dělat, nebo předpokládají, že zakročí někdo jiný. Takže v závěru nikdo nezasáhne. Během workshopu ACT se vaši zaměstnanci nebo studenti naučí, jak efektivně zareagovat, pokud jsou svědky sexuálního obtěžování. Nejedná se o další nic neříkající školení o sexuálním obtěžování. Naopak, účastníci workshopu ACT si vyzkouší modelové situace a získají praktické dovednosti. Díky tomu budou vaši zaměstnanci nebo studenti spokojenější, budou se cítit sebejistěji a bezpečněji a zlepší se celková atmosféra.